Přeji vám dobrý večer. Po dlouhé době, zase nebo vlastně ne po moc dlouhé době, přece jenom v určité době otevíráme dnes večer opět výstavu v Malé galerii. Úplně na začátku musím představit Honzu Víska, jehož výstavu Noční jezdec dnes večer zahajujeme. Malá galerie v Rudolfinu je skutečně malá. Má pouhých 220 metrů čtverečních. Je tam hodně oken. Vlastně jako výstavní prostor to není úplně ideální. Ale začali jsme tam vystavovat už v roce 1994 a s určitými přetržkami tak činíme dodnes. Tento výstavní prostor nám umožňuje sformulovat některé výstavy poměrně přesně. I od umělců, kteří nevytvářejí záplavy děl, kteří vytvoří v uvozovkách menší dílo, ale právě pro tyto umělce je tato galerie jako stvořena. Tato galerie dává možnost, aby díla zazněla, abychom vytvořili výstavu ušitou přesně na míru, kde nemáme problém vyplňovat prázdné zdi, ale naopak cizelovat šperk. Předchozí výstava Adriany Šimotové a celá řada těch předtím, ale ta Šimotová speciálně, nasadila laťku velmi vysoko. Je pravda, že výstavu Jana Hýska jsme začali domlouvat už před několika lety a díky několika nepříliš zábavným okolnostem, třeba v roce 2009, jsme byli nuceni několikrát odložit. Dnes máte příležitost uvidět výstavu, která nese název Noční jezdec. Je to průřez malířskou tvorbou, nebo lépe řečeno to podstatné z malířské tvorby Jana Hýska za posledních, řekněme, 6-8 let. Já jsem si dneska výjimečně, nedělávám to, myslím, prakticky nikdy, možná jsem to v Rudolfinu neudělal ještě nikdy, připravil to, co chci říct o jeho díle, které je podle mého názoru poměrně těžko snadně uchopitelné písemnou přípravu. Nebojte se, nebude to dlouhé. V jednom ze svých četných textů vynecháváte mikrofon, Odion Redon konstatuje, že existuje způsob kresby, který imaginace oprostila od zatěžující snahy o reálné jednotlivosti a který slouží jen k volnému zobrazování věcí vzniklých v představách. Na přímý dotaz staví Jan Hýsek právě tohoto francouzského symbolistického umělce na čelné místo mezi své vzory. Styčným bodem je mu zcela evidentně čistá imaginace zapojená do procesu kreativity, živené dotykem s něčím, co běžný člověk není schopen zachytit, s něčím, co jej zásadně inspirativně přesahuje. Dá se to také nazvat vztahem ke světu za tímto světem, mimo jasné sluneční světlo. Dá se hovořit o dobývání výrazu z tvaru, který si prakticky nevztahuje k realitě, k
který je pouhým stínem, spíše však iluzí předmětného světa. Obrazový svět Jana Hýska nevznikl sám od sebe. Nelze ho považovat za ojedinělý projev postrádající vazby k současnosti a hlavně k minulosti, i když se tak v kontextu dnešního obrazového univerza může jevit. Má řadu podstatných předchůdců, neboť se váže k výrazné skupině tvůrců přelubných a šalebných obrazů, vzatých možná přímo z nitra fantazie. Odkazy k tvorbě například Šímy, Štýrského, Toaje, Otokara Kubína, ke grafikám Jana Zrzavého, ale i ke kresbám Alfreda Kubína, nejsou ovšem většinou přímými citacemi, ale spíše vnitřním souzněním s určitým mentálním nastavením, s určitou blízkostí v senzitivitě. Největší inspirací Jana Hýska je ovšem noc, kdy pouze bodový reflektor vykrajuje jeskyní světla, v níž ukrytý umělec hluboce skloněný nad prací košatí bohaté detaily kreseb, grafik, obrazů, tak právě to je ten okamžik, kdy logiku viditelného dává co nejvíce do služeb neviditelného, přesněji řečeno, viditelného po nejvíce jen vnitřním zrakem. Teď už mi nezbývá, než vás pozvat, než předám slovo Honzovi, první prohlídce výstavy. Dobrý večer, vítám vás všechny, dámy, pánové, vidítka. Tento den, kdy není tolik slunce, tak doufám, že ty obrazy, které byly tvořeny na lukách, u různých jezů, vodních ploch a v lesích, tak vám slunce přinesou. A zároveň bych teda chtěl velice poděkovat Petrovi Nedomovi za nabídku výstavy a všem, kteří s ním spolupracovali. To znamená Zuzaně Fostové, Radce Karejzové, Kláře Deržijové, Davidu Koreckému, Šárce Komendové, Marianu Friskovi, to všichni lidé z Rudolfína, potom instalační četě, která mi to nainstalovala, to je Medvěd David Weber a Pavel Bzák a Karel Rybka. A potom druhý pilíř je nakladatelství Arbor Vitae, kde bych chtěl velice poděkovat Martinu Součkovi, který vydal krásný katalog k této výstavě. A tam bych opět poděkoval za dva texty, které provázejí moje obrazy, opět Petru Nedomovi a Otu Urbanovi. Pak bych rád poděkoval Robertu Novákovi za úpravu knihy, firmě TA Print a Martinu Loudovi, která to vytiskla a vyrobila, a dvou fotografům, Martinu Kulákovi, který sfotil všechna má díla, a Václavu Jiráskovi, který sfotil mě na střeše pomocí takového fukéru den po mých narozeninách letos. Tak snad se na nikoho nezapomněl a vítejte všichni. Asi se tam všichni na nás nevejdete. Buďte trpěliví. Zveme vás.
Já si myslím, že to je prostě.